Z Rataji nad Sázavou jsem se vydal pěšky přes kopec Žákov směrem na Poříčko. Z Poříčka jsem si vyšlápnul do Čeřenic, kde jsem navštívil studánku Hablovku a poté zpět do Poříčka a okolo řeky Sázavy do českého Šternberka. A zde přidávám několik fotografií z Čeřenic, mimo jiné studánku Habrovku. Na fotografii je malá jeskynka, která se nachází těsně u cesty za osadou Poříčko.